Tak děkuju, že jste přišel tady na ten dnešní workshop 1.10. v Praze. Já bych se vás chtěl zeptat, co vás na tom vůbec zaujalo? Proč Amazon? Proč jsem to přišel dneska? Ve své podstatě vás sleduju už asi 3 roky, takže jsem čekal na budou příležitost, kdy vás se budu moct osobně poznat a tahle příležitost mě zajímá, protože internetový obchod vnímám jako segment, který je velice zajímavý a roste. Amazon samozřejmě je lídr na tom trhu a v podstatě chceme proniknout s našimi produkty na americký trh a potažmo celosvětový trh. Co máte za produkty? Jenom tak zhruba, jaká je kategorie? Naše kategorie se týká cukrovinek, takže ve své podstatě budeme chtít se uplatnit s cukrovinkama. Splnilo to vaše očekávání, ten dnešní workshop? Zatímco jste se tady dozvěděl, jsme zhruba ve 3/4 celého programu. Z mého pohledu ano. Co se vám tady líbilo? Chybělo vám něco? Nechybělo mi celkem nic. Myslím si, že člověk po těch informacích, které tady získá, tak může okamžitě začít. Přijde vám to najednou všechno úplně reálnější, že prostě můžete jít a to podnikání tam nastartovat? Určitě ano. A než jste semka třeba šel, tak jak vám to připadlo? Než jsem sem šel, tak jsem se díval na vaši nabídku vlastně workshopu, který bude 30-denní, tuším, který je za určitou částku a já jsem si říkal, že jako stupenka prostě by bylo dobré zajít na ten jednodenní seminář, kdy v podstatě člověk si řekne, jestli to má smysl v tom pokračovat dál a zaplatit si, dejme tomu, ten dlouhodobější nějaký seminář a já jsem si říkal, že podívám se, co bude tady obsahem téhle akce a v podstatě mi to stačí k tomu startu a co se týče nějakého dalšího posunu, vidím podle toho, proč já budu úspěšný. Budeme úspěšní. Jaký máte očekávání od Amazonu? Kam jste se chtěl dostat třeba za rok? Kdybychom se tady potkali za rok, tak kde byste chtěl být? Ve své podstatě ta branže, kterou se zabýváme, tak je zajímavá z toho důvodu, protože ten produkt je spotřební. To znamená, že ten člověk ten saček bonbonu sní a v podstatě si jde koupit další. Takže naším cílem je získat co nejširší nebo co nejvíce zákazníků, kteří budou jednak ty bonbony konzumovat nebo ty cukrovinky a budeme se vlastně zaměřovat jak na bio, tak na prostě klasické s obsahem, který je běžně dostupný. A budeme chtít prostě proniknout hlavně cenou a kvalitou. Tak dobře, já vám děkuju, přeji hodně štěstí a co vám daří. Prosím. Vám to vyjde. Taky děkuju.